Dějiny a vládci Ruska, část druhá. V minulé první části rozsáhlého cyklu o nejstarší historii Ruska a jeho vládcích jsem se ve svém povinání dostal k prvnímu slovanskému knížeti Kievské Rusy Sviatoslavu prvnímu Igorevičovi, velkému válečníkovi. Za jehož častých nepřítomností vládla první žena na trůnu Kijevské Rusy, Kněžna Olga, která byla později prohlášena za svatou, a to nejen pravoslavnou církví, kterou vyznávala a také se jí nechala pokřít, ale uznala ji za svatou i církev římskokatolická. Byla to jedna z velmi mála žen, které dokázaly vládnout dobře, moudře a nepodléhaly tak obvyklým ženským emocím. Při svém bádání po historii jsem nenašel příliš takto dobrých vládkyň a proto patří matka knížete Světoslova I. Olga k světným výjimkám. Mapování činnosti a vlády tohoto knížete jsem zakončil minule jeho, válečný, jeho válečnými výpravami na východ od svého knížectví, kdy rozvrátil mnoha setletou a mocnou říši Chazarů a dobil i Volské Bulharsko. To je jen na připomenutí. A nyní se podívám na je tažení tohoto válečníka na Balkán. Zde v této době existovaly dva mocné státy. Především to byla Byzantská říše a pak první Bulharská říše, taky pojmenovali historici. Tyto dvě říše uzavřely spolu roku 926 mírovou smlouvu, kterou ukončili dlouholeté spory, ale také války mezi nimi. V době, do které jsme dospěli, tam však již dlouho, na raný středověk, trval mír, dodržovaný oběma stranami. Samozřejmě, že tento mír nebyl zadarmo. V té době byla bulharská říše silnější a dokonce mocnější než Byzant. A tak byl mír po dlouhá léta Byzantinci vykupován tributem, bulharskému carovi Petrovi I. Situace se však změnila po nástupu nového byzantského císaře, Nikefora II. Foky, na byzantský trůn. Ten odmítl platit nadále ponižující poplatek a ač byl na východě své říše tísněn Araby, rozhodl se využít proti bulharskému nepříteli právě knížete Světoslava v domění, že vzniklá válka mezi Bulharskem a Kyrskou Rusí oslabí obě významné mocnosti na východě Evropy. Bulharský stát se za působnosti neschopného, o to však namyšlenějšího císaře Petra I., dostával do stále většího úpadku, kdy slabý car nedokázal ovládat šlechtu, ale ani výběr daní. Proto se byzantský císař Nikefor II. Foka domníval, že by mohla Byzanc opět posunout své hranice zpět až na Dunaj. Ostatně až tam, kdy si Byzantská hříše zasahovala, nežli byla vytlačena právě Bulhary. Zároveň ale Byzanc držela i Krym. A pokud by se císaři podařilo vmanévrovat Sviatosova proti Bulharům, zabil by tím rázem tři mouchy jednou ranou. Za prvé by se mohl věnovat válce se stále nebezpečnějšími muslimy, za druhé by se nemusel obávat o svůj Krym, protože ruská armáda by byla v Bulharsku. A za třetí by Světoslav mohl být tím, kdo zničí bulharskou říši a nebude mít přitom dost sil na to, aby ji ovládl. Čím se otevřou vrata do kořán pro anexi Bulharska právě Byzanci. Jak vidíme, vysoká mocenská politika se hrála v každé době, nejenom dnes. Veliký kníže, jak se nazývali knížata z Kijevské ruci, sebral armádu o několika deseti tisících vojáků a roku 968 se tato armáda přeplavila pod Dněpru do Černého moře a z ústí Dunaje zahájila mohutnou invazi. Rozrácené Bulharsko se této mocné armádě nedokázalo účinně bránit. A tak Sviatoslav ve velmi krátké době dobil rozsáhlé území, a nezadržitelně pokračoval dál do bulharského vnitrozemí. Bulharský car Petr I. dostal ohromný strach. Ale strach dostal i byzantský císař Nikefor. A tak mezi oběma panovníky opět došlo k dohodě, ovšem, která měla být tajná. A také byla. Dodnes její obsah není historikům úplně znám. Nicméně, jak vyplynulo z pozdějšího dění, Velmi pravděpodobně se tato dohoda klonila k, se, k, k mnohem silnější Byzanci. Soudí se to podle dochovaných zpráv, že bulharský car Petr I. poslal do Konstantinopole své dva syny, Borise, což byl budoucí bulharský car, a pak Romana. Oba synové byli vlastně rukojmými, aby se Bulharsko náhodou nepřiklonilo ke kijevskému knížetí. Z historie jsou známy i případy, že se tak skutečně stalo a pak byli synové, tedy rukojmí, popraveni. Sviatoslav pak založil nové sídlo své, teď ohromné říše, v Preslavci, Preslavci, při ústí Dunaje, odkud by řídil obchod po celé své říši. V letopise pavěsti vremených let se uvádí toto rozhodnutí slovy knížete. A teď cituji. Nelíbí se mi v Kijevě býti. Chci žít v Preslavci na Dunaji. Protože jest to střed země mé a že se tu scházejí všecka bohatství. Od řeků zlato, povlaky, vína i ovoce rozmanité, z Čech pak a z Uher stříbro a koně a z Rus kožešiny i vosk, měť i čeleď. Vidíme, že i v raném středověku se většina válek konala kvůli penězům. Bylo to tak od počátku existence lidstva a je tomu taky doposud. Založením nového hlavního města rozpadají rozpínající se kýrské rusy mnohem blíže Konstantinopoli byzantského císaře Vyděsilo. A tak použil obvyklou taktiku této mocné a finančně silné říše. Podnítil, no, dalo by se říct, že podplatil, kočovný kmen pečeněhů, aby zaútočili přímo na Kiev. Světoslavovi nezbylo nic jiného, než se stáhnout a útočící pečeněhy zahnat. To ale na jeho plánech nic nezměnilo. A tak o rok později se v čele svých vojsk vypravil naspět a s ještě větší armádou. Ve chvíli, kdy se o tažení kievské armády do jeho říše dozvěděl bulharský car Petr, ranně ho z rozčlení mrtvice, a po pár dnech zemřel. K jeho smrti však nepřispěl jenom Světoslav, ale na bulharskou říši se valila další pohroma, a to na západě země, kde se vlády ujali čtyři bratři, tedy bulharské země, takzvaní komitupolové, tak se nazývali čtyři synové správce sredecké oblasti, kteří po smrti cara Petra I. roku 970 získali pro sebe kontrolu nad západními oblastmi bulharského státu. Změny však nastaly i v samotné byzantské říši. Tam došlo k politickému převratu a vládu uchopil nový císař, Jan I. Cimis, Cimiskes, a ten se nechtěl vytvořit dalšího nepřítele byzance z Bulharů, stačilo mu nebezpečí od Sjatoslava, a proto propustil syny zemřelého cara Petra I. na svobodu a tím si Bulhary získal. Na jaře onoho roku 970 Sviatoslav zaútočil, Pronikl až k bulharskému hlavnímu městu Pereslavy, dobil ho, přičemž zajal nového bulharského cara Borise II. a jeho brata Romana. Oba dva byli propuštěni předtím z Byzance. A tažení kevské armády pokračovalo. Dobil Filipopolis, což je dnešní plovdiv, a jeho armáda vpadla do Trákie. Nový byzantský císař Cimiskes se pak snažil dohodnout se se Sviatoslavem o ale ten požadoval odstoupení celého byzantského území v Evropě, což císař nebyl ochoten přijmout. A ruská armáda táhla dál a v bitvě u Arkadiopole se střetla s byzantskou armádou, vedenou vojevůcem Bardem Sklerem. V této bitvě měli sice Byzantinci početní výhodu, ale zásluhou nesmyslného rozdělení kijevského vojska na tři samostatné oddíly dosáhli drtivého vítězství s velkým počtem zabitých kijevských vojáků. Toto vítězství velice narušilo bojovou morálku zatím vždy vítězících kijevských armád. Takže když se do čela byzantských vojsk postavil sám císař, podařilo se mu v Dubnu roku 971 dobít Preslav a oslobodit jak bulharského cara, tak i jeho bratra. Císař Simiskes se ukázal jako mnohem schopnější strateg a vojevůdce, nežli byl původní vojevůdce Bardskler, kterého sesadil a nařídil, aby byzantské námořnictvo odřízlo Svatoslavovou cestu po Dunaji, aby mu nemohli přijít posily. Sjatoslav se ocitl v pasti. Uchýlil se s zbytkem, kdy si mocné armády do města Dorostolon, dnes se to jmenuje Silistra, odkud se snažil probít s obklíčení. Velmi dlouhé a krvavé boje vyvrcholili pro 21. července roku 971, kdy byly kijevské jednotky zásluhou skvělé těžké byzantské jízdy na hlavu poražený. Sviatoslav se musel vzdát a musel přistoupit na císařové podmínky, že zanechá snah získat pro sebe bulharské území, nebude ohrožovat byzantská města na Krymu a císař si na něm dokonce vynutil slib, že byzantská krymská města bude Kijevská Rus ochraňovat a pomůže tak Byzanci v boji proti jejich nepřátelům. Byla to pro velkého válečníka nesmírná potupa. Ale nezbývalo mu nic jiného, aby se mohl se zbytkem zubožených vojsk vrátit do Kieva. Jenomže ani takové smluvní porobení Světoslavova císaři, Světoslava císaři nestačila. Prostě mu nevěřil. A proto opět podplatil pečeněhy, trvalé nepřátelé Kieva, aby na malé zbytky zbíračelé armády, jejichž vojáci se sotva ploužili, znovu zaútočili a v březnu roku 972 většinu zbytku vojsk, včetně samotného knížete, pobili. Pavěst v let o tomto masakru uvádí toto. I napadl na ní kuria, kníže pečeněžský, a zabili Světoslava. I vzali hlavu jeho a okova vše lep jeho Udělali číši a pilizní. Nedlouho po smrti knížete Světoslava I. se krátkou dobu existující Velká říše rozpadla během bojů mezi jeho nástupci. Nejdříve mezi Jaropolkem a Olegem, během nichž byl druhý z bratrů, tedy Oleg, zabit. Roku 997 utekl další z následníků Vladimír do Skandinávie. Ale o tom si povíme u dalšího vládce Kijevské Rusy. Po smrti Světoslava I. se ujal vlády nad Kijevskou Rusí starší syn Světoslava I. Jaropolk I. Svatoslavy. Datum jeho narození známé není, ale historikové se domnívají, že se narodil kolem roku 950. Zemřel ale roku 980 v pevnosti u města Kaniv. Vládl jen 8 let, v letech 972 až 980, tedy do své smrti převzal vládu nad Novgorodem v době, kdy jeho otec kníže Sviatoslav I., vytáhl v roce 970 do války s Byzancí. Po smrti otce v roce 980 převzal vládu nad celou Kijevskou Rusí. Jeho vláda se charakterizuje jako období diplomatických kontaktů s německým císařem Otou II. Kontakty započaly v prosinci roku 973, kdy poslové Jaropolka dorazili do Německa na sjezd knížat. Císařova dcera se později vdala právě za Jaropolka I. A opět se ukázalo, ostatně jako v mnoha dalších starších, ale i mladších říších, že pokud má silný vládce více synů, většinou pak mezi nimi dojde k válkám o moc. Nebylo tomu jinak ani v Kijevské Rusy. Vypukla občanská válka mezi Jaropolkem a jeho bratry Olegem Svatoslavičem a Vladimírem I. Jaropolk Olega porazil a obsadil jeho hlavní město Ovruč a následně ho i zavraždil, neboli nechal zavraždit. V námi známých pověstech se uvádí, že Jaropolk svého bratra zavraždil nevědomky. Více se o tom tam nepíše. Za to další bratr Vladimír, to byl v té době vláce Novgorodu, byl úspěšnější jeho vojska dobila a obsadila Kiev a Jaropolk si zachránil život jen včasným útěkem. Moc splatnému to nebylo. Vladimír po něm nepřestal pátrat. Jeho zvědové ho objevili v pevnosti u města Kaniv, lstí do ní pronikli a v roce 980 Jaropolka zabili. V Kyjevě Jaropolk po sobě zanechal těhotnou ženu Julii, kterou pro svého syna dříve unesl během jednoho ze svých vojenských tažení. Ta Přesně se neví, kde, ale předpokládá se, že Julie nejspíš pocházela buď z Byzantské říše, anebo z Řecka. Později, a bylo to až v roce 1044, nechal příbuzný Jaropolka I., jmenoval se Jaroslav I. Moudrý, a i o něm bude řeč, vykopat ostatky svých strýců Jaropolka I. a Olega Sviatoslaviče, dal je posvětit a pochoval je do jednoho z kijevských chrámů. Tak to bylo o tomto kijevském knížeti vše a jak je vidět, příliš toho pro svou zem vykonat nemohl. Nestihl to. Na kijevský trůn pak nastoupil Vladimír I. Sviatoslavič. Později byl kanonizován na svatého a měl i další přízviska, jako Vladimír Velký anebo Svatý Vladimír. S největší pravděpodobností se narodil v roce 958, ale přesně se to opět neví. Zemřel pak 15. července roku 1015 ve věku 57 let v Berestové. Vládl kyjevské Rusy v letech 980 až 1015, tedy na tu dobu úctyhodných 35 let, což v té době nebylo tak obvyklé, spíše výjimečné. Byl jedním z nejvýznamnějších vládců středověkého ruského státu, který známe jako Kijevská Rus. Z jeho panovnických činů je nejznámější christianizace Ruska, díky níž byl v polovině 13. století prohlášen za světce a pravoslavná církev jeho svátek slaví 15. července. Tento kníže, veliký kníže nebo velkokníže, se dostal i do české literatury díky. Halíšku Borevskému křest svatého Vladimíra. To byl právě on. O tomto knižitě si povím něco víc, určitě si to zaslouží. Velmi zajímavé je již jeho, je již jeho zrození. Svatý Vladimír totiž nepocházel z manželského lože. Jako nejmladší syn velkého knížete Světoslova I. se narodil služevnici. Někdy se tež říká, někde se to uvádí, že byla klíčnicí kněžny Olgy, a jmenovala se Maluše. Pravdou je, že se nejednalo o, kněžu, o kněžnu, ale z nízkého rodu, zcela z nízkého rodu zřejmě nepocházela. Spíše patřila mezi tehdy nejvyšší šlechtu, protože jinak by se ke kněžně Olze nedostala. Mládí strávil Vladimír spolu se svými braty na knížecím dvoře babičky, kněžny Olgy, kde žila i jeho matka. Když se pak roku 969 kníže Světoslav rozhodl, že bude žít trvalé na Balkáně, svěřil zprávu v té době již značně rozsáhlé ruské říše svým synům. A to tehdy také nebyvalo zvykem. Nejstaršímu Jaropolkovi svěřil vládu v Kijevě, Olegovi u Drevlianů, což byl mocný slovanský kmen žijící na území dnešní Ukrajiny, a nejmladšímu Vladimírovi nejvzdálenější oblast, Severní Novgorod. O ten, právě proto, že novgorodské knížectví bylo tak daleko, Starší bratři zájem neměli. Když v roce 1972 vypukli spoly mezi Jaropolkem a Olegem, zřejmě zapříčiněné nikoliv jimi samotnými, ale spíše jejich družiníky, tedy rádci, což vyústilo v Olegovo zabití v roce 1977, vlády nad drevlianskou zemí se zmocnil Jaropol. V té době ještě mladičký a naprosto neskušený Vladimír se obával, že starší bratr má v úmyslu zbavit se i jeho a ujmout se vlády nad celou Rusí a proto raději opustil Novgorod a vydal se pro pomoc do Švédska. Nakonec to tam z Novgorodu neměl tak daleko. Jaropolk poté opravdu do Novgorodu dosadil svého věrného člověka jako místo držícího. Jenže i Vladimír toužil a moc toužil potom, aby vládl celému tehdejšímu velikému Rusku, a proto si najal poměrně silné varjařské vojsko a vrátil se roku 980 do Novgorodu a bez jakýchkoliv problémů se ho zmocnil. Byl to jednoduché. Lidé totiž místo držícího a jeho vojáky nenáviděli, protože je odíral jak jen mohl na daních, aby si z nich velkou část nechával pro sebe. Takže když se objevilo Vladimírovo variařské vojsko, vítali jej obyvatelé Novgorodu jako osvoboditele a vojáci místodržícího raději všichni utekli. A Vladimír si začal plnit sen. V čele variařského vojska, nyní doplněného o silné novgorodské oddíly, napadl Polock, kde vládl variařský kníže Rangwald I. Toho porazil a dokonce v souboji muže proti muži ho zabil. Získal si tím ohromné jméno a ohromné renomé. Pak donutil krásnou Ragnvaldovou dceru Rognědu, aby se za něho provdala. Tato učinila, oni taky nic jiného nezbývalo, a tím se stala legitimním vládcem země a nikoli pouhým dobyvatelem. A pak se vydal na srdce říše. Na ký. Ani zmocnění se hlavního města nebylo nic těžkého. Neboť Jaropolk na radu svého družiníka, tedy poradce, bychom dneska řekli, město opustil, což bylo impulzem pro okamžité vzdání se jeho vojska. Jaropolk ale hodlal vyjednávat. A proto se vydal do Vladimírova tábora již do zmiňované pevnosti. Ale k Vladimírovi se vůbec nedostal. Okamžitě po vstupu za bránu se na něho bez rozkazu svého vládce Vladimíra vrhli variaští vojáci a zabili ho. A Vladimír se tak stal jediným vládcem Velké Rusy. A byl opět velmi úspěšný. V roku 981 připojil ke své říši další, další území. Byl stále ještě velmi mladý kníže Vladimír a měl plno práce potom. Nejdříve musel svou vládu upevnit. O to usilovněji, neboť některé východoslovanské kmeny využili rozbrojů v kievské Rusy, to znamená válka bratří, přestali pratit tributy a osamostatnili se. A to tak nemohl Vladimír nechat. Vytáhl proti nim a nejdříve skrotil Vjatiče a Radimiče, tedy dva z nejodbodnějších slovanských kmenů, a vydal se na dobyvatelskou výpravu na západ a severozápad a byl opět úspěšný. V roku 981 připojil ke své říši Přemyšl, ta ležela v Haliči. Potom Červoňské hrady, obývané kmeny Dulebů i Červoňské hrady se nacházely v Haliči a kousek za ní ještě. Ale co je zajímavé, tato oblast, již vedly důležité obchodní cesty, stezky do střední Evropy, se tehdy nacházela ve sféře vlivu českého státu Boleslava II., jehož moc tehdy sahala až do Krakova a Sandoměře, a kijevský kníže Vladimír to uznal. Vladimír se ale s tímto územním ziskem nespokojil. Vojenské tažení ho vedlo na území baltských jatvěgů a roku 983 si je podmanil a svůj vliv rozšířil až na území obývané ugrofinskými, tedy nikoliv slovanskými, esty. V ruských pramenech je ale nazývali čudové. Roku 985 napadl Vladimír Volské Bulhary. Převážně tam žil kmen Vjatičů. Není zcela jasné, proč to udělal a jaké měla tato výprava vlastně důsledky. Pouze existují domněnky, že jako dříve jeho otec se snažil zajistit východní hranice říše a také tím dát najevo, že Vjatiči patří do sféry vlivu Kijeva. Těmito vojenskými a válečnými výpravami byla za Vladimírovi vlády dovršena integrace kijevského státu, která byla zahájena již počátkem 9. století. Za vlády svatého knížete Vladimíra, tu už jsem říkal, byla dovršena christianizace Ruska, která započela koncem 9. století kněžnou Olgou, ač se jí ostatní kijenská knížeta bránila a setrvávala na svém tradičním pohanství. Ani svatý Vladimír zpočátku vůbec neuvažoval o tom, že by se stal křesťanem. Podle již často zmiňovaných nejstarších písemných záměr, záznamů pa věsti v let si byl Vladimír moc dobře vědom, že dosud uctívané pohanské kulty již zastarali a poměry vyžadují změnu náboženských zvykostí. Nejvíce mu vadili lidské oběti pohanským bohům, i když s ním, k ním u nich v té době docházelo jen velice zřídka. Nejprve se proto pokusil o reformu pohanství, ale počas se zjistil, že se jeho reforma naprosto neujala. Poté vypravil ruská poselstva do okolních říší, aby se seznámila s různými druhy monoteistické víry. Tato fakta, která uvádím, jsou podložena historickými texty. V nich se uvádí, že Velká ruská říše sous sousedila s bulharským státem, kde ve valné většině dominoval islám. Potýkal se totiž se zbytkem chazalské říše, která právě na svém úplném konci přijela za svůj judaismus. Ale zároveň byla Kyrská Rus ve stálem kontaktu s Bizancí se svým ortodoxním pravoslavným křesťanstvím. Ale Ruská říše také sousedila na severu s dosud tvrdě provozujícími státy pohanství, například dnešní Norsko či Švédsko. Jako rozhodující se ale ukázaly politické, obchodní, ale i kulturní silné vztahy s Konstantinopolí. A pak se stalo, že v roku 987 se na Vladimíra obrátil byzantský císař Bazelsios II. se žádostí, aby mu kijevský kníže na základě smlouvy z roku 971 poskytl vojenskou pomoc která by mu umožnila potlačit spouru ve vlastním vojsku, vedenou uzurpátory císařského trůnu, který chtěli získat ten císařský trůn. Vladimír mu poslal šest tisíc skvěle vycvičených a vyzbrojených nesměřitelných variařských bojovníků, kteří pak již zůstali v císařských službách, teda v byzantských císařských službách, natrvalo, a vytvořili základ pro pozdější velmi proslulou osobní císařovou gardu. Bazeilejos s nimi byl velice spokojen, protože se postarali o naprostou likvidaci všech spurných velitelů, kteří pomýšleli na ukradení trůnu. Ale vyslání těchto variagů velmi pomohlo i samotnému Vladimírovi. Ten se jich totiž zbavil velmi rád. Sice mu pomohli zvítězit v boji proti bratrům o trůn, ale Později se pro něj staly nepohodnými, boje ustali, ale platit, a ne málo, je musel i nadále, i když neváčili, A v podstatě je nepotřeboval. A tak se mu žádost byzantského císaře velmi hodila. Zabil dvě mouchy jednou ranou. Císař byl Vladimirovi vděčný, vždyť mu zachránil trůn. A tak Vladimirovi přislíbil ruku své krásné sestry Anny Porfinogenéty, o kterou se již ale dříve Vladimír požádal kvůli vzlepšení vztahu s Byzancí. Tento snětek znamenal pro barbarského pohánského vládce velmi prestižní záležitost, protože zatím byl Vladimír pohán. Ale mělo to všechno jednu velkou podmínku. Císař Bazilios si vymínil, že aby snětek se mohl vůbec uskutečnit, musí Vladimír přijmout křest a to nejen on osobně, ale i pro svou celou zemi. A měl ještě další podmínku, kterou si ale vymíněla jeho sestra Anna Porfinogenéta a tou bylo, že se Vladimír zřekne všech svých pohanských manželek a celých stovek souložnic, o kterých psal tehdejší historik Nestor. A Vladimír se ocitl na velikém rozcestí. Na jedné straně moc a moc stál o dobré vztahy s Konstantinopolí. Stál i o Anu. Ale na druhou stranu se mu nechtělo do nucení změny náboženství pro celou velikou zemi. A co si budeme povídat? Staré letopisy uvádějí, že se mu ani nechtělo zřeknout se celé armády jeho milostnic, na které si již zvykl, protože mu to jeho pohanská víra umožňovala na rozdíl od křesťanství, a kterého provázeli na všech jeho vojenských výpravách. A tak v roce 998 byl Vladimír pokřtěn a poté přijal na svém dvoře nevěstu a zároveň nařídil pokřtít veškeré obyvatelstvo v Něpru. Jenomže urozená nevěsta nikde. A to k jevem poslaní Varyagové se krutě vypořádali s povstalci v Konstantinopoli. Jenomže se povstání proti císaři přeneslo do byzantské državy Chersonésu, což bylo město na Krymu a bylo založené starověkými řeky. Vladimír tam osobně vytáhl. Město dobil a značně vyplundroval, takže se již nikdy z toho nespamatovalo. Tak toto alespoň uvádějí pavěsti v let. Ovšem podle jiného starého letopisu z té doby, korsuňské legendy tomu bylo jinak. Podle ní i přes pomoc variagů proti postalsům se císař Bazileios nijak neměl k tomu, aby svou sestru poslal na drsný sever. Proto Vladimír, aby demonstroval svou sílu, tak na přelomu roku 989 a 990 obsadil tenhle ten zmiňovaný heros, herzonésos. No a císař se té vojenské moci zalekl a okamžitě vypravil Anu na osvobozený Krym. A právě tam, tedy na Krymu, kníže Vladimír přijal křest a následně vypravil svou velkou svatbu. Teprve poté se novomanželé odebrali s početným doprovodem do Kijeva a dali zde pokřtít zdejší obyvatelstvo. Dvě legendy a dva různé výklady jedné události. Tak si vyberte. Přijetím křesťanstva a snědkem s jednou z nejvýše postavených nevěst vůbec v Evropě se Vladimír zařadil mezi nejvýznamnější evropské panovníky a tímto snědkem dokonce postoupil v hierarchii výše, nežli byl západní císař ota II, neboť Teofana, další byzantská princezna, kterou měl za ženu ota druhý, neměla tak vysoce urozený původ jako Anna. Aby Vladimír dokázal, že se stal pravověrným křesťanem, povolal byzantské stavitele a nechal vystavit první kamenný kostel, který byl zasvěcen ze snutí Pany Marie. Dnes je však běžně znám jako desátkový chrám. A proč zrovna desátkový? Minu. Protože za doby jeho výstavby, která trvala od roku 986 a až do roku 996, tedy celých deset let, na jeho provoz věnoval kníže Vladimír celou desetinu svých příjmů. Proto onen desátkový chrám. Svatý Vladimír měl 12 synů. A zprávu rozlezné říše později vykonával i, i za jejich pomoci. Pavěst v řemených let o tom uvádí následující i posadil Vyšeslava v Novgorodě a Izjaslava v Poloště a Svatopluka v Turově a Jaroslava v Rostově. Když pak starší Vyšeslav v Novgorodě zemřel, posadil Jaroslava v Novgorodě a Borisa v Rostově a Gleba v Murovně, Sviatoslava v Dřevích, Vševlada ve Vladiměři a Mstislava ve Tmutokorany. Bylo to moudré rozhodnutí moudrého panovníka. Na jedné straně to vedlo k překonání starého kmenového rozdělení, na druhé straně nabízelo mladým knížatům prostor ke snaze, ke snaze o uplatnění vlastních mocenských ambicí. Jenomže ani toto rozdělení nezajistilo, jak bylo lze předpokládat, klid. Problémy se začaly rýsovat ještě ke konci vlády Vladimíra a naplno vypukly po jeho smrti. Dokud žil, dokázal svou vladařskou autoritou, ale i mocným vojskem, kterým disponoval, a hlavně respektem, který měl u vojáků, udržet mezi syny jak tak šklid. Největší problémy měl však se synem Jaroslavem. Ten se otcově autoritě odmítal podvolit a přestal do Kijeva odvádět povinné daně z Novgorodu ve výši 2000 živen stříbra. Proto se Vladimír rozhodl ho vojensky potrestat. Začal sbírat vojsko a připravovat tažení na Novgorod, ale zároveň jeho zemi napadly na jih odbojní pečeněhové, s nimiž měl neustále a dlouhodobé potíže. Poslal na ně v čele vojska syna Borise a sám se chystal na Novgorod. Ale této výpravy se již nedočkal. Onemocněl a brzy na to zemřel ve svém dvoře v Berestově nedaleko Kieva. Vladimír I. Veliký, neboli také svatý Vladimír, zemřel, jak jsem mi říkal, 15. července roku 1015 ve věku 57 let. Pochován je jak jinak v desátkovém chrámu svaté bohorodičky v Kijevě, který sám dal postavit a vlády nad Kijevskou Rusí se ujal jeden z nejstarších synů Vladimíra Svatopluk Vladimírovi. Ten se narodil zřejmě v roce 980, jisté to však ale není, a zemřel v roce 1019, asi ve věku 39 let v Polsku. A opět se ukázalo, že po silném, moudrém a chrabrém vládci nastoupí téměř vždy panovník slabý, zvláště jeli uchazečů, synů více. Byl jedním z nejstarších synů Vladimíra I., ale o jeho legitimitě se pochybuje. Narodil se prý ze svatsku s jednou z mnoha vladimirových manželek z pohanského období, která byla původem v řekině. Údajně ale byla manželkou Vladimírova bratra Jaropolka. A odtud, pramení pochybnosti, zdali byl vůbec vladimirovým synem a nebo zdali jej přijal za vlastního. Svatopolk spravoval v letech 1015 až 1016 Turov. Dnes toto území patří Bělorusku a leželo na řece Prypěť. V letě 1018 až 19 vládl jako kníže celé kijevské Rusy. Měl ale také přízvisko prokletý a někdy též zatracený, protože, jak jsem se již zmiňoval, Nastaly mezi bratry veliké rozbroje v moci o moc nad celým Velkým knížectvím. Svá příziska získal v důsledku dokonce tří bratrovrašt, kterých se dopustil na počátku své vlády, aby si získal moc jen pro sebe. Své bratry Borise, Gleba a Sviatoslava nechal pravděpodobně zabít proto, aby mohl Kievské Rusy vládnout jako samovládce. Boris a Gleb byli později svatořečeni. V roce 1016 se dostal do vojenského konfliktu s dalším z bratrů Jaroslavem, který jej s pomocí variažských oddílů dokonce dvakrát vyhnal z Po Poprvé se podařilo Jaroslava porazit a vrátit se na trůn, po druhé však byl vyhnán definitivně, uprchl ze země a kde si v Polsku pak brzy zemřel. Dokonce panují dohady, že byl vypátrán a odstraněn varjařskými pátrači. Lze tudíž říci, že jeho panování bylo jednou krátkou epizodou, aniž by zemi jakkoliv přispěl. Kníže Svatopluk, to je český, se ruský jmenoval Sviatopolk. A nyní se dostávám k dalšímu velmi významnému knížeti kijevské Rusy, k Jaroslavu I. Moudrému. Ten se narodil s největší pravděpodobností v roce 978 a zemřel 20. února roku 1054 v úctyhodném věku na to, že to byl středověk, a to ve věku 76 let. Vládl nejdříve v roce 1016, pak musel ustoupit na čas Světopolkovi, aby se opět na trůň vrátil v roce 2018 a vládl až do roku 1054. Jeho vláda byla v obdobím vrcholného politického i kulturního rozkvětu celé Kijevské Rusy. Jeho svrchovanost jako vládce uznávaly naprosto všechny kmeny východních Slovanů a hranice jeho státu se staly stabilizované. Na rozdíl od předků, kteří se intenzivně věnovali expanzi, válkám a obchodováním, Jaroslav I. se sousedil na reprezentativní počiny, například se věnoval výstavbě měst nebo i ambiciozní zahraniční politice. A nyní je čas, abychom si podrobněji pověděli, jak to bylo s oním vyhnáním Světopolka a jeho následným návratem a opětovnou prohrou. Světopolk první se snažil odejmout část pravomocí bratrům, které jim svěřil otec, kníže svatý Vladimír. Popravdě řečeno prvotní příčinou tomu všemu dal právě Jaroslav, když Jaroslav Moudrý, později nazývaný, když odmítl otci platit daně z Novgorodu. On tvrdil, že jsou nespravedlivé. A právě na něj se chystal kníže Vladimír, když on nemocně zemřel. Světopolk první, jako předpokládali nástupce na trůn po se oženil s dcerou polského knížete Boleslava I. Chrabrého. A když v roce 1016 dobil Jaroslav za pomoci variařských oddílů Kyjev, utekl Světopolk právě ke svému tchánovi i se svou manželkou, tedy jeho dcerou. Boleslav první měl samozřejmě s kieskou Rusí politické úmysly a tak mu připadal snětek jeho dcery s předpokládaným nástupcem na trůnu velmi výhodný. Není proto divu, že se na Jaroslova rozlítil a obrátil se na zavilé nepřátelé Rurikovců na pečeněhy. A ti nesklamali i když se s nimi ve válečné výpravě vrátil do Kyjeva jeden z nenáviděných Rurikovců, Sviatopolk I., jim těm pečeněhům to jaksi nevadilo a chtěli vyhnat z města dalšího z Rurikovců právě Jaroslava, jenomže byli odraženi. A v této době zasáhl polský Boleslav I., přitahl s vojskem a slabé Jaroslovovo vojsko porazil. A tomu nezbývalo nic jiného nežli útěk, jinak by skončil jistě jako bratři. Ta poměrně velká bitva se uskutečnila na březích Bugu. Jaroslav utekl do Novgorodu, ale obával se tažení i proti tomuto jeho městu a protože nechtěl, aby bylo zničeno a obyvatelé povražděni, chystal se odejít do exilu do Švédska. Jenomže obyvatelé Novgorodu měli svého panovníka knížete rádi sami mezi sebou vybrali peníze a najali další a další oddíly variagů, aby Poláky i Pečeněhy jednou proždy porazili. Než se však spodařilo schromáždit variařské vojsko, sám Jaroslav se svými původními oddíly nenadálým přepadem nečekaným vyhnal z Kieva drancující Poláky a vrátil se roku 1019 vítězně do Kieva. Téhož roku se ale Světoslav opět i za pomoci Poláků vrátil s dalšími oddíly pečeněhů a měl skutečně velmi početné a silné vojsko. Jenomže tentokrát na něj byl již Jaroslav připraven, včetně velmi silných variářských a zaplacených oddílů Novgorodany a definitivně Světoslavovo vojsko i Poláky a pečeněhy rozprášil a ujal se definitivně trůn. Již několikrát jsme slyšeli v historii Kievské Rusy o kmení Pečeněhů. Podívejme se, kdo to vlastně byli a proč tak nenáviděli Rusy. Pečeněhové byli jedním z historicky prokázaných 24 kmenů oguských Turků. A zase si musíme vysvětlit, kdo to vlastně byli ty oguští Turci. Byly to raně středověké historicky dokázané kmenové konfederace, takzvaných Turkiců, ve střední Ázii samozřejmě pocházeli z Turecka původně, proto turkický. Důležitou poznámkou je, že se tež nazývali Hunové. A to jméno už vám říká jistě všechno. Tím je, myslím, že řečeno všechno. A říkalo se jim i v úhrách kumáni. Byly to divoké nájezdnické kmeny. Jejich jedinou činností byly války, nájezdy a dancování. A mezi takové patřili právě pečeněhové. Usadili se u Černého moře a pohromadě tvořili unii pečenských kanátů. A právě s nimi se od počátku prvotního státu na ruském území, teď mám na mysli první stát mezi různými slovanskými kmeny, tedy novgorodské knížectví, rusové museli potýkat. Zvláště po christianizaci ruského obyvatelstva se převážně muslimští pečeněhové stali zavilými nepřáteli všeho ruského, křesťanského, včetně jejich vládců. A teď se opět vrátím k Jaroslavu I. Moudrému. Ten již během bojů o svůj trůn navázal kontakty se severní Evropou, kde hledal podporu, převážně u švédského krále Olafa Sketko, Dokonce se, aby podpořil dobré vztahy, Jaroslav v roce 1019 oženil si ho dcerou Ingegardou. Ingegardou. Aby se mohla stát kjevskou kněžnou, musela se nechat pokřtít a přijala jméno Irina. Severské ságy o této Inge Gardě vyprávějí celé legendy. Takovou moc měla na kjevském kněžecím dvoře. Jaroslav také věděl, že lze očekávat nedobré vztahy s polskou říší, která měla od roku 980 neustále expanzivní choutky směrem na východ. Zvláště se tím vyznamenal polský král Měšek II. Proto se Jaroslavovi podařilo přesto navázat dobré, proto, že ten polský král na něj útočil, se západními panovnickými dvory západní Evropy. Nevíjíme je římské císařství. Uzavřel spojenství například s Konrádem II. právě proti Měškovi a později s Jindřichem III., přičemž oba tito panovníci pracovali ve prospěch ve prospěch vyhnaného syna po, polského krále Měška, Kazimíra, prvního obnovitele. Tyto politické domluvy a smlouvy byly, jak bylo tehdy naprostým zvykem, pečetěny dynastickými sňatky. Jaroslav pro dva ze svých šesti synů získal nevěsty v německých vysokých šlechtických rodech, dalšího oženil se sestrou polského krále a svého spojence. Syna Měška, po získání polského trůnu, dceru Alžbětu provdal za norského krále Haralda III. Krutého, což byl velmi bohatý a slavný variak, který žil po určitou dobu i na kijevském knížecím dvoře. Přízisko Krutý si získal jako velitel císařské gardy byzantského císaře, který se s půlci císaře, především řad muslimů, vůbec nepáral. To jsou oni varjařský gardisté u císaře Byzantského. A právě tito muslimové mu dali to přízvisko krutý. Naší dcera Anna si původně měla vzít císaře Jindřicha III., ale z tohoto sňatku sešlo. A tak se provdala za kapetovce Jindřicha I. a stala se tak francouzskou královnou. Další dcera Anastázie se stala manželskou uherského krále Ondřeje I. a stala se i ona královnou. No a abych tyto rodové sňatky ukončil, tak mnohem i později se Jaroslava vnučka Apraskia, ovšem v žívsko německé říši ji nazývali Adelheid, se provdala roku 1089 za císaře <hým> římské říše Jindřicha IV. Ovšem ta neměla šťastný osud, na rozdíl od ostatních. Později byla papeskou stranou zneužita v boji o investituru proti svému manželovi. Tady se hádali ty dva císaři, kdo z nich bude platným. Jak z těchto snadků vidíme, byl západoevropskými vladaři, panovník Kijevské Rusy, opravdu uznáván jako mocný vládce. Přijetí křesťanství v zemích Kyrské Rusy a jeho rozšiřování knížetem Jaroslavem Moudrym vedlo také k navázání dlouhodobých dobrých vztahů Kyrské Rusy s Byzancí. I přesto se vše zvrtlo kvůli nám dosud e, neznámých důvodů. Nepříliš známé důvody tam jsou. Snad se jednalo o konflikt ruských kupců v Konstantinopoli s místními kupci, při kterým došlo k zabití některých kupců a dokonce se hovoří o vyvraždění celé kupecké výpravy. Staré letopisy se o, tom, o důvodu tohoto maléru nezmiňují, jenom píší, že se stálo. To však vedlo jako odvetu k tomu, že kníže Jaroslav Moudrý v roce 1043 poslal svého syna Vladimíra s početným vojskem proti Konstantinopoli. Výprava však nedopadla vůbec dobře. Velké množství ruských lodí bylo zničeno pomocí dodnes ze záhadného řeckého ohně, a při potupném útěku od města byla další část lodí, včetně posádek, zničena ohromnou bouří. Obyt samotné, žádné tehdejší zápisy bohužel neexistují. Nicméně se poté Jaroslavovi diplomatickým jednáním podařilo mír obnovit a dokonce na důkaz dobrých úmyslů oženil svého syna Sevolova s dcerou. Někdy se tež uvádí, že to byla neteř císaře Konstantina IX. Monomacha. Ten byl vůbec zajímavou postavou, ten monomach. Narodil se kolem roku 1000 a zemřel 11. ledna 1055. Vládl Byzanci od 11. června 1042 do své smrti. Zajímavé ale je, jakým způsobem se dostal na trůn jedné z největších tehdejší říší a vůbec nejdéle trvající říši v historii lidstva. Byl totiž podezřelý ze spiknutí proti především předešlému císaři Michálovi IV. a proto byl vyslán, poslán do vyhnanství. Přitom se ale zpřátelil s císařovnou Zoe, která si jej po smrti manžela vybrala jako svého dalšího manžela, přičemž ale Konstantin musel nejdříve zapudit svou ženu, aby se mohl oženit s císařovnou, která jej uvedla na stůl, na trůn. Spolu pak, tedy čili do jeho smrti, on a ona celé říži vládli. Bylo by jistě velmi zajímavé rozhovořit se o poměrech Byzanci více, ale toto není předmětem tohoto cyklu, a tak se vrátím opět ke knížeti Kijevské Rusy Jaroslavu Moudrému. Od samotného počátku vzniku Kijevského knížectví, ale i ještě dříve, když se Rurik ujal Novgorodského knížectví, byli smrtelnými nepřáteli Rusů Pečeněhové. Již jsem se o nich zmiňoval. Dalším velkým e, úspěchem knížete Jaroslava Moudrého byla definitivní pořád porážka těchto turkických kmenů soustředěných do národa Pečeněhů. Jen pro osvěžení paměti, pečeněhové byli nebezpečným svými nájezdy pro všechny tehdejší státy východní Evropy a západní Asie. Dříve je držel na úzdě po celá staletí Chazarská říše, ale po jejím zničení knižetem Světoslavem v roku 965 se pečeněhové obrátili se svým drancováním a zabíjením právě proti mladému ruskému státu. Vrchol jejich moci spadá právě do desátého století, kdy kočovali v rozsáhlém prostoru od dolního Dunaje až po Krym. A všude, kam přišli, představovali smrtelné nebezpečí. Navíc byli pečeněhové, jak už víme, uplácení Byzancí právě pro jejich napadání nejen Rusů, ale i Uhrů a Bulharů. A koncem desátého století pak pečeněhové představovali pro ruský stát, tedy kievskou Rus, to největší nebezpečí. A proto začal již kníže svatý Vladimír budovat na jižní hranici, která se nacházela ve stepy a nemohla být tudíž nějak chráněna přírodními prvky, pohraniční pevnosti se stálou posádkou a všelijaké záseky a pasti proti pečeněhu. Kníže Jaroslav v této činnosti pokračoval. Jenomže pak pečeněhy začal ohrožovat další kmen, polovci. Ve střední Evropě byli kumáni, pečeněhové hunové, polovci Kumáni. A byl to další turgický, velmi divoký kmen, který se žil stejně jako pečeněhové, tedy kočoval a kam přišel, tam drancoval, kradl, pálil a zabíjel. A tito polovci Kumáni se začali tvrdě tlačit na území pečeněhů Hunů. Proto se pečeněhové roku 1036 dokonce pokoušeli dobít Kiev opevněný pevnými hradbami. Došlo k velké bitvě, ve které spojené rusko-variažské vojsko pečeně doslova zdevastovalo, což znamenalo faktický konec jejich síly. Ovšem jednoho nepřítele se trvale zbavili, objevil se druhý. Ruský stát začali trvale napadat polovci kumáni. Ale k ním se dostanu později. Ale o další vládě tohoto velmi významného knížete, ale i jeho následnicích, si řekneme opět až za týden.